Jedem, odrážíme. Na mě se na to zelený hlavně. Ještě jedem. Kotník pracuje, v kotníku, ta noha se musí ohejbat. Strašně důležitý to cvičení pro vás. Doma trénovat, komu to dělá problémy. Stop. Připravíme levou. Levá noha, připravíme teď. Pojď, jedem. Ještě jedem. Dokud neřeknu dost, jo, Marku. Jedem. Tak, dobrý, stop. Teď půjdou obě nohy na zároveň. Můžete klidně i nahlas, ať je vás dneska slyšet. Pořádně nahlas, ať je vás slyšet. A bude to na teď, až řeknu já teď, tak teprve začnete, jo. Než každý bude řvát jinak. Jinak vás stopnu. Hezky synchronizovaně. Tak. Takže připravte se a jedeme teď. Tady je to nějaký potichu moc. Ty zakřičně. Ty se čmelák nebo co? Dobrý, stop. Tak, teď konci dojděte v klidu, vykráčejte tamhle na tu stranu. Tam půjdete pěňovky, vysoký kolena. A poslouchejte, potom napísknutí vystartujete, poběžíte na druhou stranu, zase začnete dělat vysoký kolena, napísknutí vyběhnete na druhou a tam to končí, jo? Takže, připravte se, jedeme teď. Vysoký kolena jeden, vysoký kolena. Kolena jdou nahoru. Pořádně rozejbejte kolena. Jedem, skáčem. Carlos, taky, šup, kolínka nahoru. Jedem, ať pracujou. Šup, jedem. Onem.